Ztráta jedné ledviny v důsledku operace pro nádor nemusí pro pacienta znamenat vůbec žádné nebezpečí a riziko, protože ta zbývající ledvina je schopná prakticky normální celkové funkce ledvin. Problém to může být zejména pokud je o staršího člověka, protože s věkem funkce ledvin klesá a zhoršuje se. A samozřejmě pokud je to u takového člověka, který má i jinak ledviny nemocné, například má cukrovku, vysoký krevní tlak nebo jiné choroby, které mohou postihovat ledviny. Závažnější problém může vzniknout v situaci, kdy je třeba z důvodu nádoru postupně nebo najednou odstranit obě ledviny, protože v tom případě zůstává ten daný pacient zcela bez ledvin. A to samozřejmě musí být řešeno náhradou funkce ledvin, obvykle některou z forem dialýzy, i když takového pacienta lze s odstupem i úspěšně transplantovat. Ta situace pak je velmi specifická. Znamená to, že se mu určitě dramatickým způsobem změní život, protože musí pravidelně docházet buď na krevní dialýzu, na čištění krve speciálním přístrojem, nebo si musí určitým způsobem provádět tu dialýzu doma, což je sice výhodné z hlediska času, ale taky to znamená určité organizační a jiné složitosti. Ale řada pacientů se na tento stav úspěšně adaptuje a my máme pacienty, kteří jsou na dialýze v důsledku toho, že byl u nich oboustranně řešen nádor ledviny, měli i řadu dalších komplikací, třeba se museli řešit kostní metastázy a přesto vedou stále po mnoha letech poměrně velmi kvalitní život. A myslím, že kdybyste se jich zeptali, že by řekli, že jsou velmi spokojeni.